Zeltiq Cool Sculpting je nejefektivnější ambulantní metoda v modelaci postavy. Funguje na bázi zmražení tuku a tento tuk postupně se z těla vylučuje, a to lymfatickým systémem. Tento efekt, účinek vlastně je nejvíce vidět teda až tak za 2-3 měsíce. Na trhu je velké množství nabídek na kryolipolýzu, například na slevových portálech. Bohužel se jedná o různé náhražky, nejedná se o certifikované přístroje a to je nutné si teda dopředu ověřit. Zeltiq Cool Sculpting je certifikovaná metoda, která má za sebou řadu klinických studií a je nositelem certifikátu FDA a evropských certifikací. Tato metoda byla vynalezena na Harvardské univerzitě v Americe a má za sebou víc jak milion cyklů bez nežádoucích účinků. Stehna vnitřní části a to pomocí hlavice, kde dojde k nasátí tuku. Oblasti, jako jsou zevní oblasti stehen nebo i břicho, větší oblast, na to máme druhou hlavici, kusmus. Kůže je chráněna speciální gelovou membránou a Zeltiq je jedinečný také v tom, že pokud by hrozilo podmražení tkáně, automaticky se vypne.